Ahoj, zdravím z Jizerských hor. Dneska jdeme k vodní nádrži Souš po červené stezce. U nás tady proudí řeka Černá Desná a moc se těším, až tam vyjde. Nacházejí se tady různý ptáci, potom je tady dost krásné přírody a můžete tady vidět vodopády, který s ním se tady můžeme chodit. Takže ahoj, zdravím z Jizerských hor. Dneska vycházíme horu u červené stezky a jdeme na přehradu. Ne? Ahoj, zdravím z Jizerských hor. Dneska vycházíme horu u červené stezce. Jdeme u řeky Černá Desná a jdeme na horu Ne, já zase. Ahoj, zdravím z Jizerských hor. Dneska jdeme nahoru. Ne. Ahoj. Já to nedělám.